Pravidelně znamená aspoň třikrát do týdne. Já už nemůžu, já jsem Plavčice, no jo, to potřebuje. Určitě.
Bereme je všechny. Výborně, výborně. Takže vítejte na palubě a první lodní hlášení. Námořní pravidla. Na lodi je zakázáno kouřit a pít alkohol. Každý pasažér je povinen být přezutý a včas. Na lodi je přikázáno třídit odpad. Bioodpad můžete házet přes palubu. Na lodi platí přísný zákaz rušení nočního klidu. Hrubé porušení pravidel se trestá hodem přes palubu. Takže vyplouváme! A naši plavbu bychom zahájili krátkým ztišením. Vybrala jsem verš z žalmu 91, který se hodí k tomu cestování, protože jak jste jistě mnozí poznali, tak tématem víkendovky, který bychom to chtěli trošku propojit a trošku oživit, abychom to ty lidi nasvičovali, je cesta kolem světa. Takže tady na té naší loďce kupuju, jak to známý cestovatel vyjádřil. A ten verš na cestu zní: on svým andělům vydal o tobě příkaz, aby tě chránili na všech tvých cestách. No počkej, ale nohty vysouváte takhle, co nejvíc nahoru a to nejvíc. A co nejdeme, větší dálky, natahujte ty ruce, jo, ať vám to jede prostě. A nenechal jsi na straně, než jsi byla nechal pod vodou. Ale tohle je špatný král, no nejpadný. Máme jak se plná čubička, jo? Takže teď. Pořádně! A nohama nahoru, jo? Pořádně kolem. Tak, čubička, dobrý. A už tam hodíme jeden znáček. Jeden zvářek. Druhej. Raz, dva, tři. A. Odebíráme tlesknutí. Stop. Odebíráme bok. Odebíráme kotník. Ruce z záda. A raz, dva, tři, a... Thank you.
Kdokoliv má. Ale to je... Hamtunke. Nikol! Pořád mám tuška. Jo. Tady máš humpa, Nipol, nevím co. Share.